Ostrava, hlavní nádraží. Spožděný vlak Intercity číslo 100-401 Tetvan ze směru Praha, hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 13 hodin 30 minut. Přijel k nástupišti číslo 2, kolej 4. Vlak dále pokračuje ve směru Karviná, hlavní nádraží. Český Těšín, Čapce, Žilina, Prudky, Martin, Banská Bystrica, Svíjač Kupele a Zvolen. Pravidelný odjezd 13 hodin 44 minuty. Vůz první třídy a restaurační vůz jsou řazeny na začátku vlaku. Upozorňujeme cestující. První vůz tohoto vlaku a poslední tři vozy tohoto vlaku budou odpojeny. Nenastupujte. Upozorňujeme cestující. Při použití tohoto vlaku zaplatí cestující ke stanovým místním doklad platnější kvality.